Co všechno v dnešním díle uvidíte? Já to chůpo mě jde tady ten blbec. To jsem blbče. Jak kličkuje, ne prostě. Stejně mu to nepomůže. Jedna desítko jemu, pohce. Pounuju se na poušti a v savanách tuším. Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 155. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle jste, že se poznali tak zase po delší době, konkrétně od března půjdu v tomto té sérii někam prozkoumávat do dálky, takže se můžete asi pohodlně usadit, vemte si třeba něco dobrého k jídlu a k pití, jak občas říkám takhle a připravte si, že tady ten a možná i ten příští díl budou docela pohodový, tak já jsem vůbec nehrál za kamerou od toho minulého dílu, akorát jediný, co jsem udělal, bylo, že jsem se portnul, tady to ještě děje v příkazech, takže teďka si půjdu vyklidit inventář, protože jsem se musel taky nekýzom, mám pořád tady ty věci, co jsem si natěžil v tom dole, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu, 13. července, teďka je 14:10 dopoledne, tak stopky běží a já si tady jdu vyklidit ten inventář, mám toho zase celkem dost, takže a ještě si tady chci rozbělit zbytečnosti, čili tohle nechci. Zbytek můžu klidně uklidit. Tak jo. To přeběhneme. Po našem mostíku se proběhneme. A nejdřív skočíme udělat věci na přepálení, takže to je železo. Zlato, jestli nějaký máme, jestli popravdě nejsem jistý, jestli mám nějaký zlato. Ale železo máme určitě z minulého dílu, který jsem začal včera. Tak, takže tady dáme. Je tady to už přepálený? Jo, je? No, tolika jsme přinesli z toho minulého. Čiže já si uhodím tohle. Přes taky železa, přesně? Předím, že to přesně vyšlo. No nic tady, pojď, pal. Tak. No, se to přepálí. A já mezi tím půjdu. Tak, ještě se mu uklidíme ten cobblestone, co mám. A já si ty trochu vždycky spletu. Tak. Potom... Bylu uklidíme. Je to malinko seka. Malinko, 9 FPS, nejsou malinko. Takže sem uklidíme ty truhly a krafťa. Nakonec jsem je nevyužil, ale chtěl jsem je mít pro jistotu a ještě dřevo. Tak. A sem upracuju těma těch 40. Tam ještě od Witch Farmy. Tak jo. Tak já využiju někde. A jo, uhlí je opatro níž, tady tam rychlosti skočíme. Jo. A teďka se budu věnovat tomuhle dílu, já jsem se ho chtěl jen takhle uklidit na kameře, abyste viděli, co jsem tam všechno natěžil, takže je toho fakt dost. Tady za chvilku je plno. Musou dělat další koulbloky. Tak jo, teďka ještě opatrnější a tam uklidíme ten zbytek. Perlu si můžu dát takhle do hotbaru. Musím uklidíme ten rotten flash a štěrk. No takže, no je ten flash. Tak ho zase někdy není u vesničanů z Emeraldy, jestli se tam vůbec dostanu přes ty lagy potom. Je to už to vážně neskutečný, já se pomalu nemůžu hejbat ani už. Těch vesničanů, takže... Tak jo. No myslím, že se asi můžeme pomalečko vydat. Viděl bych to tak. Tak já na tom přepalování, by teďka z těch čanků odejdu a bude to pozastavení, takže chci opakovat, jestli se toho stihlo zatím. Tady se to pálí,
nebo asi 20 se stihlo přepálit. To všechno v tom je. Jo, 17. To už dostihlo tam přepálit, celkem dost koukám. To už nevíde, že takhle. Ale to bylo hezky u sebe to železo. Tak jo. Momentík, já se ještě na něco podívám, takže udělám krátký střih. Podívám se a ozvu se po střihu. Tak jo, čili za momentík jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, podíval jsem se a chtěl bych se mít po souřadnicích zhruba takhle kolem té 300 až nuly. Myslím, že jsem dál. Tak jo, ne, počkej, já se ještě skočím domů pro perly. Když jsem na kroku, tak se jenom skočíme ještě v rychlosti. Tak, třeba malý rybu chtít potřeba těch 13 šup. Počkej, takhle, to trošku vypadá v svém inventáři, tak jo. A budu chtít teda jít nějak tímto směrem, čili... Co můžeme vydat? Nějak tady teďka půl asi docela známých prostorách, jakož tady už to mám docela objevený, tady ty kopce jsou tady zádu, ale to zádu to potom myslím, že ještě jsme tady tím směrem nešli, čili nějaký rotten flash dokonce. A my jdeme hranice, pokud to až budu chtít mít osvícený, tady vidět, jak jsem zrušil ten čang, takhle to tady teda vypadá. No, a vidět, že jsem vlastně dělal to do znova. Ale v podstatě vlastně máme takové hranice světla, kde bude. Tady takhle naštáváme dozadu, to někam vede. Takže tady je nejlepší čas hodit perlu. No, takže zase po dlouhé době jdeme na plus, protože vlastně jsme byli v tom live streamu. A od té doby nic, takže... To bych docela se těšil, že bychom to mohli dát. Takhle průzkum. Třeba nějak letním směrem půjdem. No na mému eskoletom formu, pokud se nepletu, vlastně tu tačku už poznám kdykoliv. Tam je moje skeleton farm. Tě vyrazíme, tady jsou kůka ovce, tady jich je hodně. Těch ovcí. Mám už svůj krávy a tady je Birch Forest. O tom tuším, že vím o tomhle Birch Forestu. Tady by měl být taky objevený a načtený. Ale docela dlouho, protože tady ještě něco nikdy jedno osmičkový bloky. Tak. A tamhle už ale jsou jedno osmičkový bloky. No, jedno. Jedna osmička už je skoro před 2 lety, v září 2014, takže... Kde jsem? Pod horou dole, OK. Takže já chci nahoru. Když vám ty perly také využiju. Jirko. Kde to tady vzalo? Nevím. Tak. No, ale chvilku bychom vám měli začít nový čanky. Já mě koukám ještě nějaký creeper, který je zapomenutý. Bůh ví ze kdy. To byl asi stejný jako to peří. Tak já jsem tady byl, jak byl asi no. Nevím, to nepamatuju. Dneska se taky blíží, no, já jsem se to vždycky mohl postavit, tady to je mrtě pěkný pohled s těmi stromy. Tak. Vyrážíme, a tady jsou planiny. Tam jsou nějaký ovce, a tady jsou další statice, co tady to třeba nic. Díra jenom. Jenom obyčejná díra. Ale tam je vodopád zády. Můžeme se k němu podívat. Myslím, že se nic nestane, když tam zajdeme. Ale pěkný vodopád, zajímavý, tam je další vzadu. Jak se podívat i tam. Když už je mám takhle vygenerovaný, tak
Proč tam rage? Mě by zajímalo, co v těch planinách může být vesnice tam. Ale vypadá to, že tady asi nic není, ale koukám láva, až tam takhle svítí další birch forest, aha, to jsou vysoký břízy. To jsou vysoký břízy a tady už je první zombík. První oběť týhle noci. A umřela. O, pěkný vodopád. Jo, dobře, nesebral jsem tady ty blbosti, co to spláchlo. Co je tady nějaký jeskyně na průzkum? No, možná jo. Takže si z tohohle pohledu takhle, no, to tam je. Já teď tam chodit nebudu, hledat další zombík. Pojď sem. No, jsem za ním, kde jeho kámoš, nebo bratr, nebo co se zač. Chce jenom XPčka, nic jinýho. Dvě rány a umřel. Tak jo. A tady jsou Birch Forest a... O, trhlina. Nechali tam zase nezahučím jako včera. Kusně nahoru. O, stá trhlina, ty krásno. Třeba to takhle klidně vyskynuji, jsou řadnice a někdy tam můžu zajít, ale teďka fakt ne. Další jeskyně. Tady jsou další jeskyně. A to je jedno. Říká to třeba jedno bych klidně někdy rád prozkoumal, ale teďka ne. Co mi popravdě nechce. To je birč, vole. Už jsem se zase takhle. Už nejde. Nic a pak najednou taková rána. A já ty kosti nechci, takže zahazuju. A zahazuju i tenhle. Rotenflash. A se dal jsem kosti opět. Nechci je. Je spávnice potvor. Tady je poušť? Tak tam to bude ještě hodně veselý. Šmejde. No počkej, tebe zabiju hnedka. Tak musel tady obouchnout ty stromy. No i zase mu třeba dřevo. Pojď. Jo. Šmejde se kirkou, pojď. Nečekal, co? Ty jsi myslel, že jsi nějaký začátečník, ale prd. Ježišmarja, mám zase blbostí. Zkusím jít na tu poušť. Co tu je? Nebo není? No. Je tu spousta příšer. Celkem dost pavouků, už je nepotřebuju. Tam když jsem je potřeboval kvůli večvarně, tak nebyl ani jeden. A už je blízko ten. Jsem můžu představit, jak jsem ty stringy tam farmil. Tady je gunpowder? Ze kdy? Máme rotten flash? Tady momentál, když jsem tady byl, to už musí být pěkná doba. Endermani 2, skeleton, pavouci, všechno po mně jde. Ale skeleton se netrefil, protože je blbej. Já to po mně jde tady ten blbec. To jsem blbče. Jak kličkuje, ne, prostě. Stejně mu to nepomůže. Jedna desítku jemu, pohce. Pomluju se na poušti a v savanách tuším. Máme další, to bych si taky rád zabil, pojď sem. O, dáme ty kopce vzadu, vypadají hustě. Creeper, je tady u něj. Jaká se dostane řada na creepera? Kde je ten druhej tam ani nepáma? Tak. Máme tady co? Enderman a normální zombie, kouky. Proběhnu. Dobrý, proběh sem. Creeper, tak toho tam musíme zabít, no. Ale ne zrovna takhle. Co bych chtěl hitnout a dorazit ho. A co? To je jedno. Je něco? Je to spouští, že? Jenomže. Jsem chtěl kam daleko, to jako jo, ale...
To je kaktus. To vypadá, že možná nějaká jeskyně tady to. Kaž, chci se na podívat, máme. Nemusíme zabíjet tady ty dva šmejdy, tak pojď. Jeden. Tak nejdřív chci zničit tohohle. To mě nebude hodně dlouho trvat. Ten za mnou je docela v pohodě, ale tenhle ten ne. Co ty, když to přežil? A je přežil. No, to si říkal, že bys to přežil. Ne, tady nic není ani uhlí. Další já vás nechci. Horší, kolik se vás tady spawnuje, je to normální? Za chvilku to budu potřeba dojít, už potřebuji. Pojď doplnit. Jsou dva, ty si podám. Mě tam nahoře něco za mnou bylo, ukáž. Mám meč, takže se vás nebojím. Ale savana. No hezky. Pustíme tam vodu. Ale vesnice. A je tam kovárna dokonce. A to je nová vesnice, jako už na desítky se kolem kováren generuje kobla. Takže já teďka vypnu na chvilku. Difficulty a našli jsme teda novou vesnici. Říkám, poznám to podle tohohle, jakož se od jedné z výchy kolem kováren generuje cobblestone, takže... Co si podívá, jak je velká, co tady ta všechno mají, studna? To je taky jedna novinka, že se generuje cobble místo toho štěrku. No to jsem teda byl zvyklý, to bude chvilku trvá, než si přivyknu na novou generaci, ale jak... Jako je celkem velká. Ne, přímo zase tak velká, ježiš, tady ovcí, ale celkem spíš rozsáhla. Tady je skvěle dokonce. Tak já jsem do kovárny. Tak. O, diamant. Já chci ještě něco, můžu tady nechat vám Rotten Flesh za ten diamant. Jinak já nevím, jestli ještě něco chci, jinak nic nechci, ale ten diamant to je pěkný. Diamant a jinak nic. Počkat, či já se tady vyskynu její souřadnice, ale na chvilku zase zapnu obtížnost. Až budu mimo dosah. Jsou jeskyně, tady je miliarda, ale fakt miliarda, jak jsou tady ovcí. Je to normální, aby tady bylo někde tolik ovcí? Bože, hodně ovcí. Ale pěkný pohled. Screen data dáme. Tak. Takhle třeba, tak. Ale jsem daleko od té vesnice, tak by to mohlo stačit, stejně už je bude den, takže šup. A pokračujeme dál. Chtěl jsem, aby ty, aby mě tam mezi tím tu chvilku zabíjeli vesniče, takže... Vím, stejně se jsem asi už nikdy nevrátím k té vesnice, ale kdo ví, třeba někdy jo. Jo, kde? Když mi teď zda, že spawnu, lidi už je den. Počkej, možná ho spawnu pod tím stromem. Tak. Máme jsou planiny, tady je teda ta savana. Jak nevím, jestli to ještě něco. Ale ten diamant to byl pěkný objev v tom. Ty truhla. Ale to je novinka od 1/10. Plně jak se občas můžu takhle spawnout solitární stromy. Nemyslím jako tamhle v lese, ale myslím prostě na planinách. Tamhle ty třeba. Nebo tamhle ten. Nebo tenhle velký. Další mi to je taky novinka od 1/10. A tady to je celkem pěkný. Za chvilku mi dojde jídlo, já budu muset zase něco zabít. Ale to teď někdo úplně doháje. Ale buk. Proč bych ho nevyskrýnoval? Teď už je jistota, že jsme v nových čancích. Jiná i ty vesnice, stromy v planinách, kde by neměly být, takže tady to jasný, že jsou nově dneska vygenerované čanky. Tak
už je jistota. Ježiš, já jsem zapomněl obnovit ty stopky, potom co jsem to zapomněl, tak to je dobrý, ty krásu, už mám, nevím, kolik můžu mít, tak 20 minut natočí, no. Třeba tak, no. Tady mám vnitř, jsou už nějaký vesnice, která bych našel v planinách vesnice. Je zase poušť. Máme též poušť na straně. Máme též poušť na straně, takže asi nemáme možnost, ale ještě můžeme jít tamhle tudy takhle. Stranou takhle. Tamhle jsou prasata a tamhle jsou krávy. Uvažuji, jestli mám zabít teďka, nebo mám, jestli mám počkat nějaký další. Co si dělat? Mám zabít tyhle ty krávy, nebo počkat, až tady budou nějaký halabuk? Až budou nějaký nový. Já počkám, až budou nový, zatím mám ještě jídla dost. A tím mám ještě dost, takže... Aha, tady planiny končí, takže přece jen musíme na poušť. Ale jeden, takže mi to dostane. Králík? Kdy se v poušti spawnuje králík. Tak jo. Takže... vyrážíme. Já mám vlastně ty perly. Tak, po tady přes tu řeku to zase hodíme. Šup. Paráda, jsme na druhém konci. Tady mám tady třeba někde pouštní chrát poblíž. A dáme jsou taky planiny vzadu zase. Musíme jít tam. Tak někdo říká, že působím přes pouště. Náhodou. Tak. Máme další solitární strom. A kraj pod souřadnicem, ale máme i bažina. Zády jsou bažiny. Takže já už je teďka nepotřebuji, protože farmu na čarodějnic to už má, dostane to trošku jinde. Asi 2000 bloků odsaď, takže... Rufford Forest? Přeším kudy v Rufford Forestu, tam můžou být mobové furt pod těma stromama. Takže já bych se možná radši držel ty pouště. To mám přece jenom jistotu, že do noci tady tam je savana vzadu, nemusím tady vzdát. Tam je za strom. Ale je tam savana. Co mi říká, že to je schovou jediný biom, který ho byl. Tam je též Rufford Forest. Ale vy tady za to jsem fakt rád ještě furt. Ten diamant v té truhle. Tam jsou slunečnice, tady no moc není. Tam je ta savana. Chci vám podívat, ty krásu, kde... Chyba tak sem. Tam je les klasický. Ano, tam je ne, to je Flower Forest, ne? Pokud se nepletu, tam je to kaštu se zač. Co si zač? To je to bude Flower Forest. Tady je nějaká jeskyně dolů. To je trhlina. Jeden, takže se nebojím. Ale zlato dokonce, tak to je hodně hluboká trhlina. To bych určitě někdy zašel. Minimálně dáme pro to zlato dole, co? No, tak jsem na 69, ale to, že tam je dole zlato, tak to je hodně hluboký. Ty počkej, já to zase takto vyskýnu souřadnice, zhruba takhle. Počkej, to je moc. Já si přijdu tam na ten okraj tady. Tak já jsem si vyskýnul tyhle ty souřadnice. Tak. Zlato na dně trhliny, která je vidět z povrchu. Docela zajímavý, tady to tam možná potom bude tenhle vstup. Momentík lidi, já udělám malinký střih a za chvilku jsem zase zpátky, tak jo, čili za momentík jsem tady. Tak jo, jsem zpátky, můžeme si pokračovat, čili já odnovuju stopky a... Já tady otevřím, že spíš o tohle Flowerforestu, on to totiž už asi půl hodiny, co jsem přerušil to nahrávání, takže tak a vyrážíme dál teda. Tak jo. Tak, ale my pokračujeme přes tenhle ten les a uvidíme, co nás čeká za ním. A jsou tu
Další planiny, OK. Tak, pojď. Co tam je to? Jo, to co tam mám. Co jsem si zase nevím, že ona vážně četla ta tráva, jsem si říkal. A, tady musím, takže ještě jsem tam dveří zkrácel, to se teďka akorát uděláme loď. Protože tu je moře. Nebo já zkusím ještě tady po té pevnině, tady tam to vypadá, to ještě kousek, ne? Tak zkusíme ji nejdřív tam. Takže tudy, a jdeme, vyrážíme. Tak. Aha, no ještě to vede sem. Pojď. Ale vypadá to, že tady už vážně musíme udělat tu loď, takže... no ještě nemusíme, ještě tam je pevnina, hele. Je to dobrý ještě, ale tady to je pěkná zátočina, ale... To je hodně pěkná zátočina tohleto. Se mi líbí. Tak. A nebo tady taky nevypadá špatně vůbec. Pěkný. Moc pěkný. Co je tady to? Hezký je, vede dolů. OK. Tak jsem strom přesně v tom rohu, to je dobrý. Hodně dobrý. Ovce, to nic. No dobře, ještě jsme přes to moře najeli. Pojďte tady ještě tolika místa, kolik můžeme jít, tak co můžeme prozkoumat ještě. Tam jsou koukám nějaký hory v pozadí. Tam jsou dýně. Jsme nějakých 3500 bloků od domova, takže... ten, těch pár stromů. Už vyrážíme jídla, máme ještě dost, čili tady ty krávy zatím budou žít. Zatím. Tam vzadu je co? Jsem viděl stromy, že? Jasně, to jsou stromy na těch horách, protože tam je taiga nebo mega taiga. Ale to vypadá, no já ještě můžu zkusit jít tam přes ty kopce. Jsem už teďka na tamhle port na ty kopce, takže... ještě nemusím, až jít před to moře, protože tam přes to moře nechce, nic není zajímavého. Já bych takhle a takhle šup. Tak. Čili vyrážíme. Tak. Výborně. Tady to ještě pokračuje dozadu, takže jdeme. To je tady hora. Chyba jako jakoby rozglifovaná tady dobře. Tady jsou další dýně. Vlastně mi to tady nemělo budoucnost a tráva na tom písku. A nám to zemínka nechce, že tady zase zahodím. Tak. Jasně. To je možné. Čili teďka už vlastně vážně nemáme na výběr, protože tamhle to nikam nevede, tady tež ne, a tamhle jsou jenom hory, které vyčujou z vody, takže uděláme asi krafták a... tak, krafták máme, nevím proč mám zase vyresetovaný achievementy. Možná teďka vody na dalvítky jsou nový lodě, takže vždycky podle dřeva, takže ještě v nekonečné sérii jsem takovýho lodě nekraftil, takže 1 900, čili to je docela zajímavý. Tak. Pádla. Na to musím podívat, co to vypadá drsně. To je hodně drsný tohleto, no. Takže to dělá. A je dobrý, že ještě to takhle otočím, že to nebere ten pohled s tím. Já se prostě takhle můžu otáčet a nejezdí ta loď za mnou. Já musím vlastně... do mě dřív hrozně rozčovat, jsem se chtěl chlopá do strany a ta loď tam jela. Tak má nějaký ostrůvek, je tam něco? Aha, když přizumuju, tak zastavím. Jsem tež nevěděl. Káš, a ty pádáme na ten ostrov teda. Ty páky velký. Nebo na jedno, tak mohl teďka docela dobře, že jsme na moři, že já chci vidět, jak je ten ostrov velký. Jeď, ne? Pádluj. Ale no, chu. Tak, tady projdeme a tady pro mě zjistím, že nic není, ne?
projedu to tudy ještě. Drift. Je to ten drift, nebo dobrý, co? No tady nic není. Takže ostrůvek máme, tam nám krásně napadá slunce nad mořem, že my jedeme ty oči, že my z toho moc neužijeme. Tam nám vychází měsíc, zase se to vyskvíme, to je pěkný. Tak. A tak ještě šup a máme koukám nějaký další ostrov. To rovná stejna tam ne, prostě úplně. Ach, pojďte tam je, las. OK. Připravě pro případ nouze. Než zajímalo, to už z toho střelit čípy? Do střelit čípy z lodě, no to je paráda. To dřív nešlo. Teďka už můžeme veselé odstřelovat. No ten šíp tam, zapíchá ká šípka. Tam je, to je pevně, nebo to jsou jenom ostrovy vyloženě velký, jako ten minulej. Narazil hlavně. Tam jsou krávy, jídlo taky máme. Chci podívat, jestli chci takhle potom. Jestli tady dá něco je, halo, to je větší, že přistáváme. Buk? Ne, to není buk, tam je trhlina. Teď se nám podívat, počkejte, tak. Pojď máme, máme tady, jo. No, tak já tady na zase bych jsem někdy zašel klidně, tak. A zase jsem klidně někdy zajdu. Nemám s ním vůbec problém. Víš, že to je nějakých 5000 bloků dálka. Téměř 5000, no, taky 4,5. Já nechci do Rufford Forest, tady je tma. Kůň a skeleton, takže se jdeme pro skeletona. Vidíš, on už mě zřel. A můžu žitnout. Dělíte to, jak to mám odlítávat? Kdo to má ani nemohl žitnout, ale tu XPčka jak to mám vypadlo. Další skeleton tady nahoře. Pojď sem. Au. Pojď sem. Povídám, pojď sem. Já ho nehytnu. Hytnu. Kde je tady? Všechno? Jo. Mám dropy a co klidně respawnou. Zombík, ježiš, tady vás je uši. Jej. Mám bochnu ten jeden hajzl. Tak to bylo dobrý, jak stále jenom v řadě a jenom. A byli mrtví všichni tři. Já ty vole, to letělo nade mnou, pak mě to mohlo trefit zase ten blbej šíp. Umí ne, blbče. Skeletoni jsou příšerný, proč ho dávaj skeletonu nějaký nový možnosti? Vy přidali zase nějaký nový biomy, to ne, ale skeletonu furt dávaj nějaký možnosti, jak být lepší a lepší. Prostě. Ježí vstřílejí rychle, to byl první update skeletonu a teďka, že se ještě můžou pohybovat, no to snad není možný. A že se spawnuje ještě tolik. No, už předtím jich bylo hodně, ale teď ještě víc. To jsou malí zombíci pode mnou, ale ty mě jsou ukradený, ale tam jsou kopce. Ještě jsem vlast nahoru. A já jsem si pak těm horám. Mě tam hrozně zajímá. Zombík. Ale nemůže na mě, protože je blbej. Tam je láva. A ten strom asi brzo chytne, bych to tak viděl. Ne. Not good. Je to nějaký způsobem nerozběhl. Mě zajímalo proč. Jasně, já už to koukám, hoří. Aha, ty krásu, tady to dobře hoří teda. Ale aspoň tady světlo. A co mě bude chtít zničit, tak schytne. Ale tady se nedostal, takže musíme sem. Pojď, tarava. Výborně. Už říká někdo sem, tady sem. On je než to tady chytne všechno, chci ještě tenhle strom využít. Než chytne. Ty krásu.
Dobře, to tady hoří jako. Vidíte, ten strom, o který jsem mluvil, už hoří. Je tady ten zdroj té lávy, který jsme předtím koukali. Přemýšlím, jak se odsud dostat. Jsou docela nevýhodný pozici, dáme to neskočím. Dáme, to možná na to mohl skočit, ne, již to je daleko. No, nyní se rozběhnu, což je odváž na prd. Ne. Pomoc, pomoc. To jsem se přesně bál, šajce. Ale běž se. Takže já se chci dostat tý krásu, já mám vlastně perlu, co dělám. Já se bych se zase nedostal, to je docela útes. A já bych rád dostal tu hlavu, ať to tady nehoří dál. To je jedno. Tak. Říkám, musí tady požár, jako. Tam se to koukám rozšířuje a jde dál. Tady to vidím, co je. Pane, tady ta půlka jako vyhoří tohle zase. To myslím já teda. Že já radši odsaď jdu a to schoří co nejví. Sakra. Tak. Zpět se musím dostat, sakryž. Ah, jsem tu. O, to je vysoká hora, hel. Na 110 a ještě to stoupá. Tak se ukažte nahoře. Nejvyšší bod je tamhle, ty jsou tady. 125, hodně vysoký. To nevím, kolik bylo dole, ale to je jedno, ale tam něco je dole. Musím vypadat, teď se teďka vracím, ale... Aha, to nic není. No, to znamená, dáme ta díra. Tak bude, jestli to mě tam hrozně překáží, počkejte. Nemusím nahoru dolů, tak si jenom půjdeme takhle malinko klesnout. Ale tady toho si zabiju Landermana. Ale nejdřív musíme eliminovat černý nebezpečí. Myslím to menší černý nebezpečí. Tak pojď. Ne, nejde hitovat vůbec. Takový problém ho zabít, ty vyhodování tu perlu nedropne. Co tam je? Tam je nezajný trhý napadný poplach, ale co je dáme toho svého písek? Vychází nám slunce, tady je další birch forest, tady je hodně prsa. Tak tohle byla pěkná blbost, ty krása. Teď jsem udělal pěknou blbost. Tuhle je creeperů, 4 creepři. A všichni umřou. Rozhodl jsem se, že všichni tady ty creepři umřou. Aha, ono tady toho je víc. Tak nic, nakumře jenom ten jeden. Malej. Malá svině. Kdy já zkusím. Creeper, kde je ten poslední tady? Počkejte, mám nápad. Počkej. Počkej, tady ten nic neodbouchl, nebo bouchl jenom 3 bloky? Ten udělá kus spouš a tady ten jenom 3 bloky, jo. To ty jsi zkoušel. Čekal, jaká jsem na tom kopci. Tady jen trošku připomíná ty hory, co mám u domova. Počkej, tady připomíná domov. Ty hory. Tam mám taky vlastně birč forest u těch kopců. Sakra, jsem nechtěl sebrat. No nic, si tady to vyskrýnělat, pozor. Tak. Možná jeden z těch skrýnů teďka, co mám použiju jako náhled, já že tady to bylo fakt pěkný. Zombík, ten umře ještě předtím, než začne hořet, podívejte. Vidíte, to byl můj požár, to ani je od slunce. Tak, teď si zbavíme tohle, tohle, tohle. Tohle. A jdeme dál. Naše cesta může pokračovat. Objevovat neznámé. Pokořovat nepřátele. A načítat nové čanky. Pojď na ty kopce, na ty kopce, na ty kopce, prosím na ty kopce. Kousek, kousek, ale pěknou vzdálenost jsme překonali. Na dvě perly, celý údolí. Ještě mám furt dost jída. Ještě furt ty krávy nepotřebuji, já si myslím, že potom může být poušť a budu je potřeba. O, co je tamhle to? Byl by vygenerovaný nebo to je takhle na schvál? A tady to je zase co, ty krása. To hnedka zkontrolujeme v obojí. Někdy by bylo tam, že jsme si to všiml jako od první. A tohle má být jako co? To je vygenerovaný či co?
Pěkně říkejte, že se generuje takhle rovná s tím. A ta díra tam, ta je dobrá. Tak, a teďka na tu druhou se podívat. Tak. Ne dolů, ne dolů, ne dolů, dobrý. No, to asi tak rovný není, pravda, tam to bylo rovnější. To jenom tak vypadalo z té strany. Birch Forest, další. Už nevím, kolik jich tady na tom světě, mám jich hodně. A tam to bylo fakt zajímavý, to první, jo. A je to ani tolik nejší, je to taky takový zvláštní, ale... Já stojí, tam to bylo fakt jako rovný upřímo useknutý. A ty dva bloky, jak v tom chyběly. No, viděli jste to sami. Mám to natočený. Krávy, já přemýšlím, jestli už je zabiju, přece jenom mám jeho 7 jídla už. Tady jich je hodně. Tady si nafarmím 100 jídla bez problému. Na co ještě jdu? Když tak mám souřádky, můžu se sem vrátit. Zabít a pak pokračovat, to se dá. Tak, takže tady máme nějaký hory. Vím, že to je hřištění hodně brzo, ale mám takový konstatování a... Jenom se podívat, jak to vypadá. Máme vodopád. Docela široký vodopád, tady bude moře, ne dole. Ne, není, to se divím. Říkal, že tady nic nevidím, že tady bude moře. O, hustý vodopád tábla. Vidím, že tamhle ta voda nesteče, ale to je jedno. Ne, možná stečela, není jenom načtená. Možná už tam teče. No? Pěkný. Tam jsou další vysoký břízy, dneska už druhý. Pojď. Dá takhle screen. Tak, tady je Rufford Forest a... Sakra, chtěl jsem do té vody. Takže dnes nefunguje mezerník, že? Ne, tak pojď. Zkusím se nějak dostat a uvidíme. Tak. Jak to stojí na těch blokách, to je dobrý. Aha, jídlo. Kde jsme vzali do a jeli dál? Můžeme to zkusit. Matičku. Je to zajímavé, popravdě přes to házet perla. Ale tam ty krávy si už zabiju, protože už mám posledních 5 stejků. Či tady ty krávy vymřel. Tak, kde je ta loď tady? Už se aspoň nebuguje. Sem. Krávy umřou. I táme ty. Kůže, o jak je to úplně do... ne? Takhle je to dobře vidět, ale co mám ty souřadnice. Pojď ještě tyhle ty dvě. A máme zase na chvilku moje jídlo vystará na 3 dokonce tady jsou, no? To je pěkný. Je, yeah, dobrý buk. Tak, zahodit nechci a máme zase skoro půl staku, takže poušť. Vidíte, ještě jsem je zabil. Tohle by mě totiž ještě asi nevystačilo, to jídlo na té poušti. A umřít bych tam fakt nechtěl. Máme další vodopád. Víte, se tady, to je zase taky taková rovná stěna. Někdy by to bylo by mi načetlý ten čank, nevím. To samý tady to, ještě tady to zase tak rovný není, ale ta... Říkám, největší extrém byl stejně ta hora. No tady to už ta teďka taky. Vodopád, ten si jdu jenom vyskrýnovat, šup. Chci tady nahoru, k tomu kaktusu třeba. Kaktusů, ono je tady víc. A chtěla by byla vidět i ta druhá strana, takhle. Tak. Screen máme a... Třeba si vyrazit dál. Máme nějaká jeskyně, vypadá celkem, že jde hluboko. Padám. A přežil jsem. A tak potom jsem se včera přežil tu lávu, jak už mě snad nic nezabije. Tak jo. Tak. Přeskočit, dobrý. Máme to bez problému. Aha, zapomněl, že to dropuje sticky, no nic, tak budu se hodit. Viděl by se mi jedné uhlí, aby se... Ah, vesnice tam, už ji vidím. Vidíte ji? Jako jste ve skoblu. Zvláštní. Já myslím, že se vždycky generoval sandstoneový. Tak. Rufet Forest, pouš a tam vzadu za kopcem je savana. Zajímavá kombinace biomu.
Takže jsme 6000 bloků daleko a tady máme salonu teda. Už musí jít celkem zase dost nahráno, co? Železo, to nechci, abych chtěl spíš jednou uhlí. Co to bylo? Aha, další jedna desítková novinka. Levitující pís, jak vyrábí tyhle ty efekty. Dobře, že myslel, že se tady spawnu, nebo despawnu, ale to je tady to. No jist, tak pojď perlu. Mám se pát nahoru. A další kvárna, sandstone a kobo. Zajímavá kombinace. A ještě k tomu je smooth sandstone, no. Pěkný. A já chci do kostela. Další, půjďte mě do kostela. Jo, jak se sem dostáváte nahoru, to máte docela těžký, já jsem měl problém. Co prodává kostelník? Mám 38 na ten freshu emerald. Káš, jak je velká? Jedna devítkový plodiny. No tak pojď, screen. Ale se pár dolů, co mají, co má kovář u sebe. Tak si ukaž, chlapče, co tu máš. Co mi nabíjí? Hele, tam je steak, ten si beru. Tak mám aspoň tak sudej počet. Mám dva. A beru odsaď železo. A to je vše. Takže mám diamant a dvě železa. Zajímavý. A to roč se hodí. A to vypadla tady o co, že tam pouknu zpátky, počkejte tak. A vy jste neřekli, že jsem vám tady jenom všechno ukrad. Třeba se ještě někdy postím svoji návštěvu, ale no jsou tam pochybu, že se tam ještě někdy podíval. Čili tady je savana, tady by ty rostky mohla být někde další vesnice poblíž. A tohle je fakt zajímavá kombinace, to jsem ještě nevěděl, tyhle. Já bych savanou vesnici, já vím, že to docela zajímavé, tu pájí ty vesnice z toho oranžového dřeva, mě to docela zajímavé, čili já chci vesnici v savaně. Teďkon. Najít. Pouští už jsme viděli, tu už jsme potkali dvě. Pouští, ale... V savaně jsem ještě nepotkal kabin na desíce, či mě by to docela zajímalo, jak to vypadá. Tak. Borně. Je tady náhodou, nevím tady třeba. Udělal by se mi. No to dost. Já bych je totiž viděl, mě by to docela zajímalo, jak to vypadá z toho oranžového dřeva, jsem to ještě nikdy neviděl naživo. Akáciovou vesnici. Že je to fakt docela zajímavé, jo. Prosím, vygeneruj mi ji, abych ji docela natašel. Abych to viděl, jak to vypadá. Já jsem si říkal, že tam ten strom není, co tam toho chce na něm dělá. Ale tamhle, výborně, našli jsme ji, paráda. A tak se mi to splnilo. Našli jsme akáciovou vesnici, už se vám podívat. Tak je ještě jistá pravděpodobnost, že tam, že to bude vesnice plná zombíků. Čili se nemohou vyspawnout. To bude takzvaná zombí vesnice. Tak je to vesnice, a jsou tady normální vesničani, to se mi líbí. Akáciová vesnice. Koblen. Když tady to si stejně myslím, že může chytnout, ale... Jo, tak tohle je pěkný. Zlato beru. Tři zlata, diamanta, železa dvě. Zajímavý. Ale ví se mi, že od jedna desítky se to v těch vesnicích už toho generuje víc, v těch kovárnách, v těch truhlách. Co mi zase líbí. Tak, ukaž se. No, co tady vypadá dobře, tady ty mostíky. Trhlina. To jsem se určitě ještě nikdy tady nepojal, že... Co to je? Tak to je dobře generovaný, no ta hlína. Jestli chcete někdo hlínu, tady máte. Tak jo, čili skvělý máme. Nový jedna devítkový blok, kde uděláte již lopatskou, kliknete pravý na trávu, vidíte, máte ji. A nejde vykopat, ani se ukrače, což je trošku škoda. Ale já bych ji stejně asi nevyužil, ale...
Mohli by to přijat, že by to šlo vykopat, vím, že někdo by to ocenil. Pojď dojíst. Možná si to tady nemyslím, ale asi ne. To je zbytečný. O, oh, double trhlina, jo? A? Tak se ukáž, počkejte, já si vyskrinu z druhé strany, aby tam byly vidět obě dvě. Tady to vypadá, že je docela hluboká. A nevím, jestli tady spawnuje zase skeleton. A? Zajímavá. To není dost tak hluboká, ale je celkem dlouhá. Počka, tak, dobrý. Já přelezu na druhou stranu, byl bych rád, kdyby tam byla v tom vidět i ta vesnice v tom screenu, tohle nepřeskočím, takže... Jak tam i tu vesnici v tom screenu, počkejte, tak, výborně, je tam. A v screenu toho tady odsady jsou vidět obě dvě trhliny, tak. Mám to? A můžeme pokračovat zase dál. Spát se mi teda nechce, takže... Creepři dva, vedle sebe, to jsou asi bratři. Bratři z TNT vybuchnou. Nebo nevybuchnou, spíš umřelo tak, aby mě dropili XP. Chci ty jejich zkušenosti získat. Ha, jednou ranou a odhodil jsem dva, jo. Jeden, dva, hej. Oba bratři jsou mrtví. Zůstalo po nich jako já toto. Což tady taky nebude moc dlouho. Jsou řadnice na ten papír, jestli těch jeskyní zase napíšu za kamerou, to bych teďka neřešil. Mám jiný problém. A to, co je za mnou. Přede mnou. Au, už mi jde. Ty krás, taková horda, ne? Fuh. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Ty krás, on nějaké creeperům. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. A další solidární stromy. Tři pěkně vedle sebe. Dva malý, jeden velký. Vesnice. Nebo se mi tam zdá, já nemůžu jít. Ne, to bude jenom láva. Myslím si, že tam je barák a máme to svítí trošky zase ve vesnici. Už jsem chtěl vypínat obtížnost. Ale nebudu to dělat, umři. Ty jsi o mě nevěděl, že jsi po mě nešel? No, to je jedno. Možná byl míru mlovnej, ale smůla. Už není. Už není vůbec. Poušť. Poušť, jasně, to je jenom láva, tady žádná vesnice není. Potřebuji se dojíst, tady jsou králíci. Jedna desítkový mobové. Creeper. Jeden, tak. Toho, další. Au. Co ten tady zase dělal? Tak. Máme další, takže taky ho zabijeme. To tady je skeleton, vidíte o čem mluvím? Tady se teďka rozpavnují dva zombíci, čili ty hnedka půjdou pryč. Co jsme se teďka dali fight? Všechny monstra versus já. Au. To se nepovedlo. Ty jsi po mě střílel. Au. Ty ho tři už na mě jdou, jo? Hej hoši, je tady to normální takový spawn rate? Jak jsi jenom v řadě, ne? To je na 40. level? A skončím jenom s vyhodím obdropy, teďka to nemá cenu. Kdybych něco vyhodil za 5 minut, bych to zase sebral. Solitární strom, to vypadá docela zajímavě. Kousek je tady pěkná změna, tady stromy v těch planinách. Zase to přidá trošku efekt tomu Minecraftu, ale jsem myslím dělal Spider Jockey, takže ten půjde. Jo? Spider Jockey, ne, není to Spider Jockey, ale vypadalo to tak z té dálky. Běžte to háje, já moc nechci. O to fakt, co to zase bylo. No, co jsem, ty jsi mě provokoval z dálky? Au. Já se k němu nemůžu ani přiblížit, co to je, tyhle. Tak, skeletoni, nejhorší mobové.
Měli zrušit. Zrušit skeletony. Zde žádný účel pomalu nemají. Šípy si můžete vycraftit. A kosti by mohli přidat, že by mohli dropovat třeba zombíci. Protože by to zase tak nereální nebylo. A určitě skeletony bych zrušil. Zrušil skeletony. Třeba. Vrně. A jdeme dál. Moc mobu, a že jsme dneska nepotkali čarodějnici. Celkem překvapuje. To má nějaký docela vysoký spawn rate a tady moře zase. No ok, tak pojď. No vůbec. Máme na tady poušť. Nebo tam je poušť zádu, je tam poušť. A to někoho opravdu nechce do pouště. Ach, počkám se, až tady ty dva blbci přijdou. Zatím tady nic není. Zatím se vám ještě do ruky loď. Tak pojďte. Čekám to na vás. Jedna. Nech to je zjednou, když si byl ještě půl bloku od Krambora. Druhá. Beru. A jedu. A pouš, tak já to si nechám do příštího dílu. Protože už si myslím, že nejvyšší čas to ukončí. Tak lidi, jak já to tady pro dnešek ukončím, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte ho ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, v příštím díle budeme zase tady v tom průzkumu pokračovat, půjdeme tam do té pouště, uvidíme, co tam na nás čeká, uvidíme, třeba se tam bude něco cenného, třeba pouštní chrám nebo další vesnice a já se vám teda pro dnešek loučím a zase někdy ahoj.